Pražská mincovna uvádí zlatou a stříbrnou pamětní ražbu Gustav Klimt Polibek. Pražská mincovna vytvořila malou galerii díla slavného rakouského malíře s českými kořeny. Obrazy Gustava Klimta najdete na pamětních medailích z ryzích kovů. Lícní stranu medaile zdobí kompozice podle slavného portrétu Adele Bloch Bauerové. Tento obraz patří v současnosti mezi nejdražší světová díla. Autorka návrhu, Mária Poldaufová, jej vymodelovala do nejtitěrnějších detailů. V opisu lícní strany najdeme ještě jméno slavného malíře a jeho životopisná data. Podstatnou část rubové strany zaujímá motiv dalšího Klimtova obrazu, nazvaného Polibek. Drobné obdélničky z mužského oděvu a okrouhlé prvky na ženských šatech sice působí protikladně, ale nad hlavami milenců vládne harmonie. Stříbrná medaile Gustav Klimt váží 1 trojskou unci a její průměr je 37 mm. Zlatá verze je 0,5 uncová.